A to něco hoří tam. To muselo být pěkný, když to vady letělo. Babi, tam něco hoří. To je nějaký meteorit. No, něco takového. Přijde a přišlo něco, protože to je... Přibliž to stejky. Přibliž to. Symboluje to. Aby to muselo být krásný, když to bylo nad námi. Ale to měli zabrát. Aha, to teď stojí. Jsme kdysi takhle z EU pozorovali a to stálo na místě strašně dlouho. Velké oranžové kolo, no. Ale to slyšuje to letělo. Však ono to letí furt dozadu. To jde, no. Se zmenšuje, víš? A kdy to je oranžové, teď to tam máš strejdo bílý. A co to je teda, babi? Hej, strejdovi to jde vidět jako nějaká ryba. To bude nějaké omezí, když to ale ten vypadal. Ne. To teď bude stát na místě. Ne, jede to furt pryč. Denisko, neopírej se o mě, nebo mi spadne foťák. Ale co to může být? A strejdy ty to tam máš bílý a to je oranž. A hlavně, že tady jen stojí, já neviděl to nad náma. To muselo být veliký, když to bylo tady přímo. Páň. To myslí papír. Co to je? Letí to do dálky, tak se to zmenšuje, Denis. Co to je papír? Já nevím. Když je to tak chyláku od nás, tak 100. No takže, babi. To je víc. Chytni to furt Já papír. nemůžu vědět, co to je.